To už natočil, jak debil leží na zemi. Úplně leží. Nemlásejte ho! To je čura! Není možný. Jdeme na rundo! Já domů! Já jdem odlišku. Ale musíte videa poslat, že já se musím vidět. To byla úplně sranda. Je tma. Dějte, jdeme! Světlý mi zapnu. Nejde u videa. Čukáme. Čukáme. Natáčím Martina. Jo, ale to hovno vidět. Natáčej si. Hej, musíš je poslat. To mi na hlavě, ty má nějaký ideál. Ne, že si začneme školu a čumakera. Čumakera. A dovidí doma. To je debil. Už je můj břich. Bude to vidět. Jo, si jo. Nesvíte na mě. To je debil, ty vole. A dovidí doma na silnici. Ty vole. Dávej kolo! Já sám taky! Trávu vlasek. Hele, já jedu domů! To bys měl, ty. Jo, domů, vole. Já na rundu nejedu! Jdeme na rundu, Péťo, po na rundu. Musí na rundu. Po na rundu jednu. List, ty vole, se děj v podporu. Kámo, jsi na rundu? Dneska na uchu, ty vole, tady. Po na rundu. Teď jsme, ty vole, na co ulici. Já nemůžu. Po na rundu. To byla vražda. Dáme to, dám, to stihne, po. Ne, já musím, fakt. No. Po na rundu. Jdeme, a bude tady rychle. No tak ty jdi, vole. Ten on nedá na to. Rychle, musíš si na rundu. Musíš to Jo, jdeme vyprávat. Jdeme. Pořád. Nebolí. Ještě, Nebolí všechno. Dej tu normálně, ty vás zvu. Sedím tebe. jdeme, ty. Já jdem dál. Dovenčířovat, on odpadne na hlavu, tyjo. Musíme spěchat na rundu. Jdem. Musíme na rundu nejdřív. Hej, Runda je boží. důležitá. Jdeme doma. Ty boží. Hej, to říkal na mě. Ve vlasech listy, tyjo. Hej, nasadni. To je mi jedno, za chvíli ty se mě zavolá. Já! Do lesa, ty. Hej! Smykám! Já! Smykám! Hoď smykám! Jo, to má zaběs. Já jsem smyká. Do lesa, vole. Jo, do kouska. Udělej smykám! Jdeme. Pustí koho.
nemůžu. To je jak prasa. Budeme k pouště o hodině. No, zapomeň. Ukradne. Na to ti Zapomeň. je. Takže mi. Říká, ty jsme točili ho pér. Já nevím. No ne, asi ty vole. Ty vole debil. Čum, natáčej se. Hej Ondro, to bude sranda. To není. Zapomeň. Do kede to udělal. Já tě jde, ty. Ale já fakt musím domů. Já musím fakt jít domů. Zítra uvidíme. No, nevím. Na pohřbu. Ale zítra se uvidíme. My tě Pošleš uvidíme. mi ty videa. Jo. Když novina. Dole tady. Čau, Péťo. Je poprdel. A benga. Hej, fízle. Fízlo. Jak na velikou. Hej, černochy s obuškem. Co? Fízle. Tak jeď. Počkej, já musím Jď počkat. domů. Kolik je hodin? Já jsem být Na doma. rundu, Peťo, pak pojedeme. Já nemůžu. Hned Já pojedeme jsem na být rundu. doma. To na rundu. Nemůžu. Už ho nenuj, ty vole, nebo nedojede Já ani musím domů. nakonec chodova. Já na rundu. Ty kreta, čové, jsi poble. Já skočím. Tak já jdu domů. Teď se omluvíme. A teďka půjde na rundu. To je A pravda. zavolej. Chci nepravda na 3 rundy. Na 5 rund. Na 3 rundy. Tak na 4. Ne, na 3. Tak jo, zavolej. Jo. Tak je? Počkej, kádu. Ne. Kam jdeš, ty vole, tady bydlíš? Domů jedu, ne? Já. Ty kreta. Kamera. Čau. Kamera. Já se zabil bulinkou. Do lesa.